V létě roku 1944 se německá armáda dala na všech frontách na ústup. Rudá armáda na východě šla zatím od vítězství k vítězství a blížila se k Varšavě. Podle spojeneckého plánu měl polský odboj pomoci Rusům s osvobozením města. I když už dnes mají všichni bílé vlasy, stále v nich můžeme rozpoznat hrdiny, kteří tak statečně bojovali za svobodu, třeba jako Janina, která byla členkou stejného praporu jako Bogina. Jednou večer pro mě přišel styčný důstojník a řekl mi, abych se připravila. Během odboje jsem byla členkou praporu Bašta. Řekli nám, že povstání začne v 17 hodin a že tam všichni musíme být. Byli jsme neuvěřitelně šťastní, zejména mladí lidé. Mí přátelé a já jsme byli v euforii. Všichni jsme se objímali, tančili jsme a křičeli. Pak nám ale řekli, abychom se stišili a dali nám rozkazy. Pamatuji si, že jsem po naší čtvrti vyvěsil bílé a červené vlajky. Na roh každé ulice jsme namalovali znak polské kotvy. Bohužel to netrvalo příliš dlouho. Byla jsem zdravotní sestrou a poskytovala jsem první pomoc. Bylo to na Mickiewiczowie ulici číslo 25 v Prádelně. Vzpomínám si, že jako sestra jsem musela odstraňovat kousky granátů. Stala jsem se odbornicí na vyndávání těchto malých projektilů a střepin z granátů. Od těch různých granatníků, či od tam různých těch pocisków drobných. Pamatuju si, jak jsem si povídala s kolegou na dvorku a najednou začaly padat granáty. Měla jsem trochu času, abych se schovala na ošetřovně, ale on tam zůstal. Roztrhalo ho to na kusy. A pro mě pak bylo strašné, když jsem se na to místo musela vrátit s jinou kolegyní a musela jsem sebrat všechny kusy jeho těla a šatů. Byla jsem nekonečně smutná, když jsem viděla části jeho rukou a nohou. Celé jeho tělo bylo roztrhané. Různé kusy stejného člověka. Byl to strašný pocit, strašný. Nikdy na ten hrozný moment nezapomenu. V řadách zemské armády byla víra velmi důležitá. Byla znaczącym symptomem. V mé četě, v četě Romualda Trauguta, byl jedním z učitelů kněz. Pak zemřel v boji. Mí učitelé také k četě patřili. Prostě v téměř každém oddílu byl kněz. Role církve v odboji a během povstání byla obrovská. Možná mi někteří lidé řeknou, že je to specifické pro polskou církev. Ta měla jasnou pozici. Vždycky říkali, musíme zachránit Židy. Musíte být milosrdní k vězňům, přestože jsou nepřátelé. Mezi skauty jsme před každou bitvou slavili mši svatou. Předtím, než jsme se vrhli do důležité akce. Pomohlo vám to? Ano, ano. Dodalo nám to odvahu, stejně jako je to u všech ostatních náboženství. Před každou akcí se zpovídalo. Na začátku povstání, zejména dívky, nechodili ke svátosti smíření před bojem. Ale když se na každém kroku setkávali tváří v tvář se smrtí a když viděli, že život je tak krátký a tragický, šli ke knězi a prosili, aby je vyspovídal a dal jim rozhřešení.
a oni se pak zase vrátili do boje. Byl to takový denní rituál. Ženy stejně jako muži šly do boje. Například, když zaútočili na nádraží v Gdaňsku, dívky bojovaly po boku chlapců. Měli na starosti především odvoz raněných. Byli schopni nepozorovaně proklouznout kamkoliv. Mnoho mých přítelkyň zemřelo. Například na gdaňském nádraží se vrhali do boje stejně jako muži. To vlastně tam nacierali s nimi razem. Nejodvážnějšími bojovníky v odboji byly mladé ženy. A to jim vůbec nechci lichotit. Víte, polské ženy v našich dějinách měli jsme 8 národních povstání a všechna stála na ženách. Car Mikuláš řekl, kdybych se mohl zbavit polských žen, skoncoval bych s Polskem už dávno. Je to pravda. To jest moja mama. Przed wojną kończyła Anna Stupnicka-Bando. Když jsem byla mladá, měla jsem stejný cop jako ty, možná ještě delší. Może zostawimy panię na bankiet. Bojovalo se ve všech ulicích. Proto docházelo k tolika tvrdým bojům a byl tak velký počet obětí. Například já jsem neměl žádné zbraně. A tak to bylo u 60% vojáků zemské armády. Základními zbraněmi pro vojáka jako já byla láhev s benzínem. Dokonce ani starší vycvičení vojáci a operační bojové skupiny neměli žádné zbraně. Proto byl ten boj tak strašný a bolestivý. Padlo 200 000 povstalců. Neustále nosili zraněné lidi. Ale jednoho dne přinesli na nosítkách německého vojáka. Němce. Německého vojáka. Nebyl to žádný důležitý důstojník nebo člen SS. Byl to obyčejný voják. Vyšlo najevo, že ten obrovský muž, který měřil přes 2 metry, jel na kole do centra města. Jel k zubaři, a to přímo ulicema, kde bylo povstání, protože ho bolel zub. Když se dostal na Wilsonovo náměstí, chlapci na něj začali střílet. Měl štěstí, že ho nezasáhly všechny střely, protože to by byl na kusy. Dostal jen zásah do ruky a do nohy. Když ho položili na nosítka, aby ho dostali do nemocnice, Němec se třásl strachem. Myslel si, že ho chceme zabít. Mladíci ho odvezli do nemocnice a jeden z těch, kteří stříleli, aniž by věděl, jestli ho zasáhl zrovna on, mi šeptal do ucha: Doro, přežije nebo ne? Představte si to. Střílíte, ale když je váš nepřítel zraněn, musíte ho zachránit. Přinesli ho sem a lékař, který mluvil perfektně německy, mu řekl, aby se přestal bát. My nezabijíme, to vy zabijíte. To vy jste zabili celou populaci ve vole. Právě celou ludnost na voli. Tady s tebou budou zacházet jako s každým jiným zraněným v nemocnici. Samozřejmě, že povstání bylo hrdinským činem.
Vidíme odhodlanost, sílu a dopad této bitvy. Nešlo jen o vzpouru, ale o bitvu. Ve zprávách německých generálů, například Melentyhina, můžeme číst: ukázalo se, že povstání pro nás bylo velmi špatné. Tlak se zmírnil až v okamžiku, kdy se Rudá armáda rozhodla přejít na druhou stranu řeky. Vrchní velení Wehrmachtu to nazvalo druhou bitvou o Stalingrad. To je ale jen jeden proud názorů. Jiní zase říkají, obětovat mladou generaci v téhle od začátku ztracené bitvě byl nezodpovědný čin. Podle mě je fascinující, jak autor v této části vyzdvihl hrdinství a v této části památníku ukázal zase utrpení. Památník zachycuje lidi sestupující do kanalizace. Ukazuje zoufalství lidí. Myslím, že umělci se podařilo dobře ukázat oba pohledy. Byl to hrdinský čin nebo čin problematický z hlediska ztráty lidských životů. Po půlnoci v noci z 26. na 27. září jsme v jedné řadě a v naprostém tichu přišli ke vstupu do kanalizace na ulici Pulavska. Abyste se dostali dolů, museli jste se nohama opřít o příčky na stěně. Tak jsem sestupovala dolů a najednou už jsem nohou nenahmatala další příčku a tak jsem musela skočit do temné a neznámé prázdnoty. Na okamžik jsem strnula strachem a pak jsem skočila. Někdo mě chytil do náruče a postavil mě na dno kanálu. Byl to obrovský kanál, známý pod jménem Bouřkový. Postupovali jsme dál, opatrně, v jedné řadě a v naprostém tichu. Téměř celá ta podzemní chodba byla pod ulicí okupovanou Němci. Průzkumník, který byl vepředu, nás varoval před hrozícím nebezpečím. Poplach šel tichou poštou a nesl se jako slabá ozvěna. Pozor na miny! Plaste se vpřed! Buďte opatrní, nad vašimi hlavami visí granáty. Přikrčte se. Někdy jsme se pohybovali vpřed po 4. Vyčerpání a strach se kousek po kousku zvětšovali. Uplynulo několik hodin. Některým lidem povolovali nervy. Jeden člověk za mnou vytáhl zbraň a zeptal se mě, jestli chci, aby mě zabil. Jeho otázka mě vyděsila. Tiše jsem řekla, že ne, že chci žít. Uklidnil se a schoval zbraň zpět do kapsy. Vzal mě za ruku a společně jsme s jakousi mlhavou nadějí čekali na další příkazy. Dva vojáci z naší skupiny, Vojtek a Zbyšek, viděli nad našimi hlavami uzavřený otvor kanálu. Vyšplhali jsme po příčkách a snažili se bouchat do poklopu rukojetí zbraní. Víko kanálu se otevřelo. Chlapci se rozhodli vylézt na čerstvý vzduch. Samozřejmě jsme vůbec netušili, kde právě jsme, jestli na německé půdě nebo na naší. Ne, nevyšli jsme mezi našimi lidmi. Několik německých vojáků se shromáždilo kolem otvoru kanálu. Byli to příslušníci SS a četníci z ulice Dvorkova. Chytili bojovníky od boje hned, jak vylezli z kanalizace. Zabavili jejich zbraně, roztrhali uniformy a hodili je na hromadu. Pak je natlačili jen ve spodním prádle a na boso k ostnatému drátu. A pak přišla řada na mě. Když jsem vylezla na ulici a nadechla jsem se čerstvého vzduchu, když jsem spatřila slunce, cítila jsem úlevu a v hloubi svého srdce obrovskou radost. Dnes to zní neuvěřitelně. Věděla jsem, že zemřu. Ale ne ve špíně, temnotě, ne ve smradlavém kanálu, ne jako krysa, ale s pohledem na jasnou modrou oblohu. Němci mi vzali šaty stejně jako ostatním. Zůstala jsem jen v košili. Styděla jsem se a rychle jsem si rozpletla cop, abych si aspoň vlasy zakryla téměř nahé tělo. Jeden z vojáků SS mě přimáčknul na plot. Zakopla jsem a skončila jsem na zemi uprostřed silnice. V tom jsem ucítila,
jak mě někdo bere za paži a zvedá mě a říká vojákovi SS: podívej, vypadá jako naše Lorelej. Nech ji. Bylo to pozdě odpoledne. Byl krásný zářijový západ slunce. Zlaté paprsky pronikaly mými zrzavými vlasy. Voják SS pak zavřel otvor kanálu. Někdo začal střílet z balkónu v prvním podlaží na vojáky odboje, kteří nebyli ozbrojeni a byli téměř nazí. Němec, kterému vděčím za život a kterému budu navždy ve svých vzpomínkách říkat můj Němec, se vedle mě postavil a zašeptal: neboj se, nezastřelí tě. Je pro mě obtížné popsat to, co se pak stalo. Voják SS přistoupil k padlým tělům a každému z nich prostřelil hlavu. 2 kamarádům z mé skupiny, jejichž prsty svírali plot, aby nespadly, prostřelil lebku. Bylo mi, jako kdybych taky umřela. Nic jsem necítila. Žádný strach ani lítost, jen obrovskou prázdnotu. Dnes, když se lidé ptají, jestli povstání bylo správné, jestli bylo správné obětovat 200 000 nejlepších synů Polska a celé město, jedno z nejkrásnějších měst v Polsku, výměnou za boj proti Němcům, jestli to stálo za ty ztracené lidské životy. Jako tehdy mladý voják a skaut mohu potvrdit, že nebylo žádné jiné řešení. Museli jsme se pustit do akce a zúčtovat s nimi. Během samotného varšavského povstání zemřelo 200 000 lidí, ale ve Varšavě jich během války zemřelo 800 000. Chápete, co to znamená, mé drahé děti? 800 000. 2 ze 3 lidí ve Varšavě zemřeli. Teď už snad jsou pochopitelné ty hrůzy, které musel tento národ prožít, a zda bylo správné ztratit tolik životů. Byla to povinnost našeho svědomí a povinnost národní důstojnosti. Po 63 dní trvajících bojích Varšava 2. října 1944 kapitulovala. Město se v rukách nacistů proměnilo v obrovskou haldu sutin. Pálili a vyhazovali do vzduchu všechno, co ještě stálo, a deportovali lidi. I hned po osvobození Varšavy Rudou armádou v lednu roku 1945 se lidé znovu začali do města vracet. V srpnu 1945 se do Varšavy vrátila také bogina, kterou zničené město ohromilo. Pohled na město nás šokoval. Všude byly ruiny a suť. Dokonce i domy, které dosud stály, na nás zíraly vypálenými prázdnými očními důlky. Sníh se všude proměnil v bláto. Rozbité chodníky byly vyspraveny prkny, aby lidé mohli chodit v suchu. Nejpřekvapivější ale byl pohled na obrovský dav v těch zdevastovaných ulicích. Uprostřed ruin už přímo vřel život. Školy a univerzity začaly přijímat žáky a studenty. Přes Vislu byl postavený dočasný dřevěný most. Otevřelo se první divadlo, kino, začala vysílat první rozhlasová stanice. Město zase začalo plnit funkci hlavního města Polska. Pouliční obchod se vyvíjel neobyčejně rychle. Nebyly tam žádné obchody. Lidé nakupovali ve stáncích nebo přímo na chodnících. A pak Varšava zpívala a hrála na housle, akordeony a harmoniky. Tato zvláštní kvalita polského charakteru se projevovala i po válce. A to v odkazu vedoucích činitelů odboje, kteří po porážce Varšavy a ve chvíli, kdy na polské území vstupovala sovětská armáda, jejíž obětí se ještě stane více než 500 000 Poláků, říkají: musíme vytrvat a nikdy se nepoddat. Musíme se vždy pokoušet přežít, a to za použití jakýchkoliv prostředků, ale už ne skrze krveprolití, což je nová myšlenka. Nel nome della libertà
Papež Jan Pavel II. Se jako tajný seminarista v Krakově také účastnil protinacistického odboje. A právě v takovém duchu probíhala i jeho pastorační návštěva v komunistickém Polsku. Jan Pavel II. Zůstal bojovníkem odboje. Tentokrát byl bojovníkem odboje bok po boku se Solidaritou. Ta se snažila porazit komunismus, který Polsko zařadil do sovětského bloku. Ale jiným způsobem. Snažil se o vítězství prostřednictvím obrácení. A dovolím si říct, že uspěl. V českém znění Jan Fišar, Alena Sasínová, David Viktora, Pavla Gajdošíková a František Strnad. Překlad Helena Lankočí. Produkce Eva Baťková. Úprava Lukáš Jirsa. Zvuk a režie českého znění Ivan Červenka. České znění pro televizi Noe vyrobilo Telepáče SRO v roce 2014.